Prosím? Pan Salieri posílá svý pozdrav. Víte, svět se neřídí zákonama na papírech. Svět řídí lidi. Některý podle zákonu, jiný ne. Záleží na každém podělaném jednotlivci, jaký jeho svět bude, jaký se ho udělá. A taky musíte mít zatracený štěstí, aby vám z něj někdo jiný neudělal peklo. Zkrátka, není to tak jednoduchý, jak vám tvrdí ve škole. Rozhodně dobrý mít pevný zásady a držet se jich. V manželství, v kriminále, ve válce, prostě vždycky a všude. Já jsem to docela poslal. Ale ani Paulí a Sam si moc nepomohli. Chtěli jsme mít lepší život, ale nakonec jsme skončili mnohem hůř než většina lidí. Víte, myslím, že důležitý je udržet ve věcech nějakou rovnováhu, nějakou míru. Jo, rovnováhu, to je lepší, to je to správné slovo. Protože ten, kdo chce příliš moc, může ztratit úplně všechno. A kdo chce za život života moc málo, nemusí dostat vůbec nic.